Dramáčo, tady stojí kolem ozbrojenci, svítím hlavy. Zrska jde po mně střílec, na stěna prezidenti a projev záporáka. Jak se záporák vykecává, to je zle. Tady je to podzemí, kam půjdu. Tady jsou dvířka. Prolezce tu dál. Building's weakness was in the power supply. The main feed and primary backup ran through the basement parking garage. With a little C4 in the right places, Sam could cut the power to the building long enough to slip inside the echelon. That was good enough for Sam. He was going in, and he wanted them to know he was coming. Tam byla prolízka asi. Sam, are you in the garage? Ventilací. Smell like a spare tire. It was the best way. Now I need you to use the C4 you packed to take out the building's primary and secondary transformers. Do it simultaneously when you reach the front desk, and you'll have a short window before the emergency power puts security back online. They're both on the parking level, right? Right, but in two separate rooms. And don't be seen or they're gonna seal the security doors and you're done. And výškově asi jsou teda ve stejné výšce. Nemusím chodit nahoru a dolů. Nevím, pojď. Celé znova. I still think we should have gone with palm print scans on the elevator for redundancy. It's Reed's call, not ours. He thinks we're secure, so I guess we're secure. Nothing's in the crack anymore. You know that. You're not gonna start hauling out the old Sam Fisher stories, are you? Why not? Still out there. If I'm Sammy, this is the last place on Earth I'd be right now. Yeah. You're not Sam Fisher. Thank God. Půjdeš ven? Pojď ven. Nepůjde, co? Hajzlík. Ho budu muset vylákat. Rozbučet auto nebo tak něco. Vždy? Ne. OK, tak rozhoukáme auto. To tu je s těma tmama. Tady je, tady není. Řekněme, že bych nepotřeboval kartu. Tady to vypadá, že by se dalo někam zajít. Vláček jede. Metro. Tam jsou lidi? Ne. Jsou tyhle kužele. Aha. Už jsem tady, co? Get a move on, Sam. My contact on the inside just sent me a text. Security's looking for him. He's a techie named Charlie Fryman. And before you ask, yes, I trust him. Well, that's good enough for me. Where is he? Near the server room. Get to him before security does, or he won't be able to help you. Takže jsem si sice polezl.
ale z toho asi nic moc ne. Ten tady chodí. Tady jsou dva další. Tady to nemám jak přelíst, si myslím, co? To je jenom jiná cesta dovnitř. Myslím, že tam rozběhali se kvůli tomu alarmu. Kam pak půjdu tam tu, že jo? Zkusíme to. Aha. Scheiße. Že by? Finta. Točí se tu, ale tak bliká to, ne? Nebo něco? Nemám s tím něco dělat? Ne, nebliká, to se tam lesklo jenom odraz. Tady se točí vrtule. Dá se tady projít někam. C4 location 2, cool. Tak jo. Dám tam C4. To šlo. Ale co tady dál? Nakonec jsem to tak nějak pohaluzil, ale... Pozabíjel jsem je tam. Dřív jsem se hrozně vybíjel zabíjení, vyhýbal. Tady jsem vylezl tam nahoru, asi nikam moc nezískám. Takže co? Pikandra. Ničím se zoomuje. Takhle, aha. Tady je celkem klid. Elevator, 53 metrů. Tady je člověk. Jeden, to je tak všechno. Světla tu jsou, tam je stín někde. Ještě někdo jde? Kde? Tady. Tady je třetí člověk. Kam jde? Dolů někam? Ne. Trasu. Doufám, že nepůjdeš do dveří.
No hajzlu. Nevidí ho. Halus. Jsem tu, doufám. Čo to věc, co zachránit ještě teoreticky nějakého. Aha, tady bych se taky dostal. Tak to už příště budu vědět. Že bych odsaď přišel, to se mi nezdá. To je ten hlavní vchod, jasně. Tak jo. Tak technika asi nezachráním. Co teď? Metrů, kde jsi tudy. Jsou všichni pryč. Attention all personnel. Please remember to keep your key card with you at all times. Without your key card, you will not be able to access the building and may be detained until proof of your identity can be provided. Thank you. Už mě viděli. Forget it, Sam. They know you're there and the building's going into lockdown. Škoda. Uvidíme. Celé znova? Ne. Líp se mi asi šlo odsaď, to je pravda.
Ještě pořád můžu objevit tam toho. Bys měl nějaký problém, tak tě můžu střelit do hlavy. To by bylo zajímavé. Běž. Já musím do vejta. Zvládl jsem to, mám kartu, kde jsem ji vzal, když jsem to obešel. Chybička podle mě, flashbackujeme.